Dobré skoro poledne, dobrý den. Já jsem sem přijel z města Litomyšle, byl jsem zde pozván, za to děkuji, když se necítím zrovna před takovou masou lidí, jakými odborníkama, říkat své názory, nebo je spíš prosazovat, ale řekl bych svůj pohled města, které vlastně se snaží jít touto cestou, kterou tady slyším. Možná někdy trošku špatně, ale jako myslím v tým slova špatně, že legislativa nám to neumožňuje, takže občas to musíme nějakým způsobem zkroutit, aby to dopadlo. Takže město staví samozřejmě jak developeři, tak investoři, ale taky i samospráva neboli politici. To znamená, že vlastně to jsme my, kteří jsme byli volení a vlastně přebíráme pak nějakou štafetu, kterou před náma ti jiní politici nastavili nebo zase měli jinou štafetu. A k tomuto vlastně tyhle ty politici mají vlastně asi 4 nebo 5 možností. To je vlastně svůj názor, který dávají k tomu. Územní plán, své úředníky z rozvoje, kteří taky mají svůj názor, a stavební úřad. A v neposlední řadě ještě zákon o veřejných zakázkách, který vám to pak nakonec zdegraduje, protože dneska soutěžíte jenom o cenu a když chcete nějakou dobrou architekturu, tak máte někdy prostě smůlu, když neuděláte, jak bych to řekl, uděláte třeba architektonickou soutěž, všechno proběhne, uděláte dvoukolovou a pak stejně nakonec je jenom cena, nebo dneska se to snaží všichni tlačit přes tu cenu. Takže měl bych tomu mít i samozřejmě, i jak tady bylo řečeno, odborníka, který vlastně by vedl tuto samosprávu a který by vlastně řekl, co dělá dobře a byl by takový poradce, protože architekta si volíme, má 3 zákazníky. Jeden zákazník, který ho nepotřebuje, myslí si teda, že ho nepotřebuje a dělá si to sám a pak samozřejmě důsledky si nese sám, nebo to zvládne dobře. Druhý, který si nechá poradit a pak si to zadá, jakoby tou cestou obyčejnou. A pak třetí zákazník, který to se oddá architektovi a nechá to všechno na něm. Tak já myslím, že to město by mohlo mít ten druhý případ i ten třetí, protože samozřejmě ten názor by měl být taky těch lidí, kteří tu samosprávu mají a měli by se k tomu vyjádřit. Takže město Litomyšl se snaží nějakým způsobem dělat územní plán v tuto chvíli. Děláme ten územní plán s pohledem takovým, že aby nebyl moc regulační hodně, protože pokud tam je moc čísel, moc metrů, moc omezení, tak potom to vlastně svazuje a úředník, který to dostane jako kuchařku, tak on se jenom kouká do těch čísel a jak je má tady napsaný, tak potom podle toho rozhoduje. Takže bych poprosil, pokud by někdo z vás byl u územního plánu, dělat ty územní plány, nechte nám možnost nějakým způsobem zapojit do toho potom třeba i ty určitě ty architekty na ty veřejné prostory a na tyhle ty věci, které jsou veřejné, aby oni rozhodli, jakým způsobem se bude utvářet a tak dál. Potom máme vlastně, jestli můžu takhle, kam to mám stříkat? Tak toto je naše krásné město, které je starobylé, 1000 let staré a to architekta vyžaduje, protože tady se udělá jenom jednou chyba a pak to je na dlouhou dobu. Pardon. Tohle je náš starý územní plán, který se podobá tomu, co tady ukazoval první řečník, se omlouvám. Tak děláme vlastně situace neboli obytná zóna u nemocnice, kde jsme vlastně vytvoříme takovéto situace, modelové situace, které předkládáme vlastně zastupitelům a schvalujeme. Zde děláme regulační plán, kde vlastně tohle se snažíme vyvarovat nějakým způsobem těch regulačních plánů, ale děláme regulační plány třeba v historickém jádru města, kde vlastně je to památková rezervace a tam, když zjistíme třeba, nebo jsme při územním plánu jsme zjistili, že tam je hodně soukromých pozemků a vyčištěný prostor, tak z těch praktik, kdy vlastně vznikají takový ty podnikatelský baroka, tak jsme tam udělali regulační plán a ty si myslím, že jsou dobře. Tady máme regulační plán na naše sídliště, který vlastně byl takhle udělaný.
a vlastně byl dělaný jsi před 10 lety a vlastně po konzultacích, jak se to mění a tak dál, tak vlastně životomí, tak se vlastně to přepracovalo a tohle je nový. Takže vidíte, že to pořád drží tu fazonu. To je vlastně výsledek architektury nebo architekta, který vlastně tohle navrhl a to město, když to dostane, tak to opravdu drží ten směr. Zde jsou vlastně takové modelové situace, které se vytváří a tady, když se podíváte, tak vlastně na ty domy a na tyhle ty, na to postavení, tak zde už je realizace. Takže se vlastně držíme opravdu to, sem tam se stane, že třeba to spadne o patro níž, nebo se to změní z vila domku třeba na řadový dům, ale pořád tu fazonu nějakým způsobem držíme. To je tak nějaká vizualizace. Zde máme novou, kterou děláme do územního plánu, kde vlastně taky se snažíme jedno velké území zastavět, ale je to prostě jenom model. A tady vlastně nám dává jenom směr, jak ty cesty budou, jakým způsobem a potom, jestli ten soukromý developer, protože to jsou všechno soukromé pozemky, tak se ho snažíme tím způsobem tlačit do nějakého stylu. Tady je vlastně, děláme architektonické soutěže, pravda, moc jsme jich neudělali, ale když jsem se díval, myslím, že loňský nebo letošní vyhodnocení architektonických soutěží, tak si myslím, že jsme jich udělali dost. Takže tohle jsou prostory, které vlastně teďka nový máme, kde se snažíme do nadace proměny dávat. A tady vlastně vidíte, že tady je první část, kterou jsme udělali, když vlastně naším městem protýká řeka. Udělali jsme taky architektonickou soutěž a tohle je její výsledek. To znamená, že ta řeka se zapojuje znovu do života, což nám předtím vlastně v 70. letech svázali a tu řeka nám proběhla městem. Takže toto je vlastně revitalizace panelového sídliště, která takhle vypadá od architekta. A toto je, paní nevím, pardon, ještě kousek, tak tohle je to sídliště, které vlastně bylo takhle zaplechařený a nakonec po revitalizaci vypadá takhle, že vlastně pod tímhle je parkovací dům, nad tím jsou kousek dál hřiště a máme to takhle udělané. Tohle jsou obchodní soutěže, které děláme, to znamená, že zde byl autobusové nádraží, který bylo takovýhle, jak bych to řekl, my jsme zvyklí říkat komunistický, pardon, a takhle to dopadlo. Jo. Udělali se tohle je starý pohled, tohle je vlastně návrh od Brixe, myslím, že architekta Brixe, který tohle navrhl, který vlastně nám nechal to autobusem takhle dávat tam jenom stavby okolo. Tohle byl od naší architektky paní Vidrové. Když už mluvím o paní Vidrové, tak vlastně paní Vidrová je architektka, která je v Litomyšli už skoro 20 let. A vlastně to je ten způsob, který my tam máme nastavený. To znamená, že vlastně máme městského architekta, který k nám dělá na dohodu, protože si ho nemůžeme dovolit na plný úvazek, ale myslím si, že směr by měl být takový, že by měli ty města mít architekta městského, který by byl třeba součástí stavebního úřadu, protože pak má nějaké pravomoce. To, co máme my, sice ty pravomoce nemá, ale je to na těch politicích, kteří jít buď ctí, anebo nectí. Můžu říct, že jeden případ jediný se stal třeba v loňském roce, kdy jsme oponovali, ale to bylo spíš o zastavění prostoru. Takže jít s tím, musíme jít podržet, je to o silné vůli to držet. A druhá věc je, že politici potom dost často mění, když nastoupí, se změní garnitura, tak vlastně se snaží vyprášit všechno, co bylo předtím a myslím si, že poté, že to bude ještě lepší a ono to dopadne někdy úplně jinak. Takže tohleto bych byl rád, by to takhle. Ta architektka tam zůstala, nebo ten architekt, protože ten drží tu kontinuitu toho města a vlastně to město staví a vlastně je ten odborník, který vlastně tomu městu pomáhá. Za to bych se teda prosil, kdyby to tak mohlo být a samozřejmě i na vás, aby jste opravdu neseděli a nečekali, že vám přijde zakázka, ale abyste ty města navštívili, oni vás rádi vyslechnou a myslím si, že se to aspoň třikrát dojít a ono to pak dopadne. Takže vám přeji hezké odpoledne a děkuji za pozvání.